Pro přesměrování hovorů přes aplikaci G2 Call Plus je nutné spárovat monitor ART2 GT se smartphonem, jakmile je nainstalován. Stiskněte ikonu nastavení monitoru pro přístup do sekce konfigurace Wi-Fi monitoru. Aktivujte Wi-Fi připojení monitoru. Ikona Wi-Fi na monitoru se rozsvítí a indikátor signálu změní svůj stav. Jakmile se na místě indikátoru signálu objeví ikona API, budete moci přečíst QR kód umístěný v pravém horním rohu monitoru nebo na zadní straně monitoru. K tomu spusťte aplikaci a stiskněte symbol plus v pravém horním rohu. Pokud se přihlašujete poprvé, budete muset vytvořit účet. Aplikace vás požádá, abyste se ujistili, že se na obrazovce objeví ikona API. Stiskněte pokračovat a poté zadejte identifikátor a heslo Wi-Fi sítě, ke které chcete monitor připojit. Jakmile monitor obdrží přihlašovací údaje k síti, budete mu muset přiřadit jméno. Jakmile je spárováno, je možné změnit ID obrázek monitoru v aplikaci přístupem k nastavení monitoru. Provedením těchto jednoduchých kroků budete moci ze svého smartphonu odpovídat na hovory z video interkomu a dokonce otevřít dveře prostřednictvím aplikace G2 Call Plus.